Ahoj, vítám vás u svojí ranní víkendové rutiny a rutiny, když mám volno. Takže většinou si dojdu nejprve na záchod, ale pak se musím dobelhat do koupelny. Ježiši Maria, co se mi to zase stalo? No, jdeme s tím něco udělat. Takže jako první si tady beru svoji houbičku na mytí v obličeje od DMK a od Sephory tady ten čistící gel. A samozřejmě čistím. A čistím. A čistím. A čistím. Dále pak všechno spláchnu a pořádně otřu. No, dneska jsem se probrala s nějakýma zarudlýma očima. Všechno moje starání o kůži se většinou děje ne v koupelně, ale tady. Na mém místě, kdy většinou natáčím, takže jako první dám balzám na pusu. Potom následuje oční krém. A potom krém na obličej. Potom přichází tady deodorant. A učešeme si vlasy. Tak jednou za nějakou dobu. Potom si vlasy svážu, protože já prostě nevydržím bez svázaných vlasů, je to moje úchylka. Nandáme náušnice, aby jsme nevypadali jak mimozemšťan, ale jako baba. Tak a teď uvidíte to, co v reálném životě jen tak neuvidíte. Oh, to je rychlost. Takhle bych se chtěla rychle převlíknout i jindy. Tak jo, prostě převlíknu se a potom ještě tady uklidím svoji strašně rozkurytněnou postel. Prostě hruza. Potom se taky jdu trochu věnovat malý. No a to je všechno. Tak, a jelikož je víkend, tak já jdu teďkon zrovna natáčet, takže se mějte hezky a ahoj!